Opět malá řeka, jdeme něco vyzkoušet, jestli se něco nepovede. Doufám, že jo. Mám tři očky čas, tak třeba se něco ukáže. Doufám, že ty listy nebudou moc plavat, kurňa. No, to jde vidět dobře. Budou podle mě u kraja někde schovaný. Dáme ještě pár hodů a posuneme se dále. Tady není záběr na třpitku, tak. Tak budou jinde. Gravíru jsem přišel úplně náhodně. Jsem viděl malý potuček, jsem po něm šel, já nevím, 2 kiláky a z ničeho nic, kurňa. Se to rozšířilo. Jsem si vzal prut jeden den a přišel okoum, pstruh, parma. A to je tak všechno. Mě zajímalo, jestli tady bude nějaká malá štika nebo nějaký candátík. Metrů jsem se posunul. Tam vidím nějakou vásku, tak bych nebyl já, bych chytl. No, ty vole, to říkám. Do píče. Kurva. To mi jenom já. Nechci urvat. Jsem si to pěkně rozplašil, doufám, že ještě něco přijde, tyhle. Jde vidět, že tady někdo chodí, kurna, jsou tady vyšlapaný cestičky. Vždycky na tom. Tam je ta váska. Tak rychle pryč, dobrý. Už jsem tady aj dva rybáře viděl, no, rybáře, vláčkaře. Co, ty uchyť a pust.
by tady mohl být nějaký pěkný důlák nebo pstruh normální. Mají potočáky, protože nad náma je pstruhový pásmo a jak byla teďka velká voda, tak je to muselo spláchnout. Jsem tady aj dva důláky chytil, ale kolem 40, ale jsem si vzal, byli dobrý. Se nechce. Příštího roku si ty přívlačině si pově na trochu víc. Jsem chodil většinou na kapry. A teď mě to začalo celkem bavit. A i když je to někdy bez ryby, co nevadí. Je tam furt víc kontaktu jak s kaprama. Kurně už 7, jak začal svítat, ale bylo mi teplo v posteli. Mě nějaké oko napřesvědčilo. Teď možná přesvědčím tak sám sebe, že to byl špatný nápad. Což je dost možný. Jsou tady 3 nebo 4 krásný splavy. Ale ty jsem zaspal, ty jsem našel, až byla zima a ryby tam nebyly, že? Takže vlastně podle mě, že to tam bude se držet. To je nádhera. Už se nemůžu dočkat, až to vyzkouším. Minule mi za to aspoň jezdili, ale teďka vůbec nic. Jsi malá rotačka. Si to nezajímá. To je dobře vidět, to podle mě v té vodě se to vyčistilo už trošku. Už toho neplave tolik toho bordelu. To zkusím, tam je nějaký přechod.
Zatím fakt ani drbanec. Ale několik tady může být metr vody. Na 80 čísel. Ještě jeden náhozva. Tam něco brnká, ale to byl asi kamen na dně. To je nejbože láska. No, kde ty ryby jsou? Řekni, kde ty kytky jsou, kde mohou být. No. Že o mě ani nezavadí, to si jsem jistý 100%. Tak předsedl jsem na větší rotačku v barvě okouna. Tak uvidíme, jestli se něco změní. Hezky jde vidět, jde krásně vidět. Ty moje náhozy, no to stojí fakt za to. To se může stát jenom mě. Chytnout si vlastní nástrahu za háček. Proč ne? Že? Že by kontakt. No, kontakt možná, ale ryba žádnou. Žádná. Aspoň jednoho kouna bych potřeboval, bych mohl jít spokojeně do práce. V tom proudu něco bude.
Jo. To je ono. Nevím, jestli vám to tady má cenu ukazovat, ale pro jistotu. By náhodou. Dobrý, ahoj. Příště vezmu pak ten svůj kratší prut, se mi bude líp nahazovat. Zase háček vole za nástrahu. Už se to rozmotalo. Štěstí. Tak jsem zase nad tím přechodem. Bych to zkusil hodit a kolem něho. Co půjde. Ještě jednou. Jde vidět, že no, tady bude tak 40 celků. Pěkně to je vidět. Pěkně to pracuje. Byl furt nikde, no. Zamotané to bylo, vždycká. Nějaký menší splávek. Kurva.
Je za tím něco? Nic. Nepecka. Tak chtěl bych ukázat i vám rybu, že? Ale... Říkej, že ani to blbýho oku nepřesvědčím. Ty vole, bažanti tady, vole. Vlastně budu myslet, vole, místo rybářa, vole, věci štěstí. Když mi to tady lítá kolem čumí. Ty vole, no, jsem to čekal do prdele. No, no tak už se mi to povedlo dostat sem, tak pojď sem. No, prdele. No, v klidu. Háčky jsou ještě dobrý. Pohoda. Máme nějaký splav. No. Pár hodů dám ještě tady. A... to nemuselo být špatný. To je nějaký. No nic, jdeme jinam. No, další zajímavý místo jsem našel. Pecka. Zkusíme to dál. Plavu tady je dost, kurňa. Horší je se k ním přes léto dostat. Tady je kompletně zarostlý. A úplně kompletně. Rybičko, pojď. Stejně dostaneš svobodu. A jenom se ukaž na kameru. Nechcou. Ani hovno.
si příště si chci vydat na Odru. Na Meandry. Tak snad se tam neutopím, snad něco přijde. Každopádně vy tam budete se mnou. Zkusíme to ještě líp tady. Snad je nepoplaším. Snad je nepoplaším. Tady když jsem byl pokaždý, tak jsem měl aspoň nějaký debanec nebo nějaký záběr. Zatím jsem bez ťuku. Ani to neťuká. Vždycky jsem viděl, že zatím ty potvory aspoň jeli, že ale teďka nevím, jestli se ochladilo, jestli je stála teplota. Teďka 5 stupňů. Musíme to vzít kolem toho břehu. Jsem chtěl nahodit úplně. Ty vole. To zamotaný, že? No, dobrý. Jsem chtěl nahodit úplně nalevo a vítr mi to krásně snesl až na druhý břeh. No, pecka. Pecka, zas. To nenahodím pole kolem toho břehu. Nějaký list sem tam plave, ale už to není tak hrozný. No, váska, váska, váska. Je kameň. No, už ho vidím ve vodě. Už jsem ho viděl ve vodě. Ty vole, už jsem měl krev žilá, vole, že vám konečně něco ukážu. Takhle. Zase nic. Břehu. Bože, proč mi to tak dělá? Já to tam navedu hezky. Nemají vůbec zájem. Jak je to možný? Zajít. Ty vole, fakt budu asi myslivec, nebo já nevím. Bude lepší. Předtím bažantí, vole, teďka myslivci. Teda zajíci, vole, myslivci. Na rybinic, vole. Rybinic. Ještě potkám nějaký prase, vole. Teď byl to jestli zvíře nebo nějakého člověka, vole. No tak, říky. Aha, že by, teď se mi to povedlo krásně. Kolem toho břehu. Tak jsem to potřeboval. Mohu zalezli ve břehu v těch dírách vymletejch a tak. Ty vole, nic. Co jinýho.
říkej, že ty toho, když uvidíme, tak já bych potom skočil. A i fakt, ne, já bych potom skočil. To může to říct, ten zás větr skurvený. Žádná ryba. Žádná ryba potom nejde. Není možný. Což by kontakt? Ty vole. Si nejsem jistý, ale možná jo. Borci, že by první kontakt? Po hodině. Hnedka to jdu prověřit znova. Taky možná nějaká váska. Ty vole, ty náhozí. Kurva, to je handicap. To je handicap. Stáhnu k tomu dřevu. Nechám to chvíli potopit a zkusíme, jestli to nebude tady. Ty vole. Jak je to možné? Blbej lec, nic. Jo, ty vole, teď jsem měl na mále. Teď jsem měl na mále. Ty vole, to bych potom bych skočil a já, jak se to krásně. Jak se to krásně vrtí v té vodě. Nechám je propadnout na chvíli. Dám si na chvíli pauzičku. Já se s váma loučím. Příště zkusím tu lodru. A mějte hezký den. Já mizím do práce. A zase někdy.